Dobrý den, mé jméno je Štefan Švarc a tohle video je pozvánkou na kurz Hero's Journey. Já jsem psychoterapeut, coach, školitel, pedagog a tenhle kurz jsem si připravil pro ty z vás, kteří se chcete trošičku podívat na tuhletu práci z Hero's Journey a konkrétně na ten rozměr sebezkušenosti, sebepoznání. Takže se budeme dívat na vaše metafory, na to jakým výzvám čelíte, kam chcete jít a kam musíte jít, protože to jste vy a ne někdo jiný. Je to 7denní kurz, nedá se říct, že by to mělo být jako nějak po povrchu, že byste si to třeba zapsali do zápisků a odjeli domů. To takhle moc nebude fungovat, ty aktivity a věci jsou z oblasti coachingu a psychoterapie, takže jsou velmi jako do hloubky jdoucí, s tím je třeba počítat, pokud byste chtěli jet na ten kurz. Je to takový 7denní objevovák pro vás, 7denní pobyt, bejt se sebou, dobře vědět, kdo jsem, dobře vědět, kam chci jít. My máme v dnešní době takový jako zvláštní tendenci neustále si vymýšlet, já chci tam, tohle chci, ještě tohle potřebuju pro svůj život. Tohle by bylo super, kdybych měl. No a tenhle ten kurz jako učí lidi, jak to otočit, jak se nejdřív podívat, jako kde jsem já a pak teprve kam chci jít. A to třetí vám neřeknu, to bude až na kurzu. Joseph Campbell kdysi říkal, že každý z nás má mít vytvořit nebo má mít vytvořené místo ve svém nitru, kam když si vleze, tak je úplně sám a nefungují tam žádný závazky. No, vy nikomu nic nedlužíte, ježišmarja, já musím ještě tohle zařídit a tamhle to, ani vám nikdo nic nedluží, jakože a on mě ještě tohle se musí, a to já chci teda tohleto. Kde jste úplně sami. A to je místečko, který když vytvoříte a budete ho navštěvovat, tak se začnou dít věci. Dobrodružství. Tenhle kurz je vhodný tehdy, když například hledáte kudy dál. Víte, že vás čeká něco, co je strašně nepříjemné a nechce se vám tam, ale víte, že musíte. Dlouho nezačínáte věci, nemáte chuť a motivaci, neumíte překročit práh, furt to nejde začít, furt se to nějak vleče, není to ono. Nebo nevíte, kdo jste a zase si říkáte, ježiš, teď já celý život jenom něco dělám pro někoho jinýho, pro mámu jsem se učila, pro manžela pečuju o děti a teď kdo jsem já a co potřebuji. Další takový for by mohl být, mně se stále opakuje tohle, to já prostě pořád žiju, proč já? To je zase ten dobrý moment, kdy ta cesta hrdiny docela dobře může ukázat, odkud vítr vane a co s tím. Můžete čekat, že tam budete pracovat sami se sebou ve dvojicích, ve větších skupinách a můžete čekat, že to teda nepůjde po povrchu, že to má zalejzací tendenci. Každopádně je to místečko, kde budete sami se sebou a kde můžete dobře se zacílit. My už nejsme moc sami se sebou, my furt nasedáme na potřeby někoho jiného, někdo nám volá, my mu to zvedneme, někdo nám píše zprávu, my mu odepíšeme, nebo si to přečteme. My v těch tramvajích a čekárnách už nejsme sami se sebou, my jsme tam s mobilem a s komunikací s jinými, s potřeby jiných. Kdybyste tenhle týden vzali jenom jako místo, kde budete sami se sebou, hodně o tom, abyste si dobře rozuměli, věděli, kdo jste a kam chcete jít, tak si myslím, že to bude velmi úspěšné pro vás. Samozřejmě, že mám připravenou dvojku, ta dvojka je o dovednostech, jak tím provázet jiné. My tam budeme všichni jako pomáhat těm druhým, protože budeme provázet nějakým cvičením třeba a zároveň někdo provede nás, neustále se to bude otáčet, to znamená, my ty dovednosti budeme získávat. Tohle je asi všechno ke kurzu, kdybyste cokoliv potřebovali, tak na našich stránkách heroesjourney.cz, tam najdete kontakt na mě. Těším se, že se uvidíme na kurzu Cesty hrdiny, hrdinové hrdinky.